kulturním okénku vám přinášíme záběry z akcí, které se uskutečnily v rámci 8. ročníku Festivalu poezie a přednesu Seifertovy Kralupy 2003. Slavnostní zahájení festivalu probíhalo v prezentačním klubu akciové společnosti Kaučuk. Starosta města, magistr Pavel Rindt, přiblížil všem zúčastněným osobnost Jaroslava Seiferta, nositele Nobelovy ceny za literaturu, které je každoročně festival věnován. V rámci Dnů evropského kulturního dědictví pod záštitou Ministerstva kultury byli pořadateli město Kralupy nad Vltavou a Lyra Pragensis ve spolupráci s obcí spisovatelů. Mezi hosty byla přítomná i dcera básníka paní Jana Seifertová Plichtová. Verše Jaroslava Seiferta ze sbírek Odlévání zvonů patří do druhé poloviny básníkovy tvorby. Zazněly v přednesu Taťány Medvecké a Alfreda Strejčka ve výběru Jiřího Kutiny. Jako by nebylo dnes nic jiného. Přiznám se, že i mé verše častokrát slétaly z ozářených sufit a tančily k té písni, i když se ozývala střelba v ulicích. Ale i ta, která v Labutím jezeře mnohokrát tančila na špičkách, má prsty nohou zmrzačeny a stárne. Bylo již pozdě odpoledne, snad koncem dubna, nevzpomínám si. Pradlena na dvorku věšela prádlo a zdvihala oběma rukama cíchy, jako by je nabízela nebi, když pojednou počalo krápat. Déšť byl však krátký a směšný, jako dětské pianko s 12 klávesami. Zatím rychle se sešeřilo, prádlo neuschlo a ze tmy stromů vyšlehla nad šňůry zářivě bílá luna. V průběhu večera zazněla hudba českých autorů v podání Jana a Megumy Tury. Hosty večera byl předseda obce spisovatelů Ivan Binar a básník a překladatel Zdeněk Hron. Sbírky Odlévání zvonů se dostaly čtenářům do ruky v období 60. let. Přednes veršů obou interpretů byl nezapomenutelným zážitkem. K večeru byly také vydány grafické lístky malířky Anny Kunové. Druhým festivalovým pořadem byla přehlídka vítězů recitační soutěže pro děti a mládež. Přehlídku organizovala Základní umělecká škola v Kralupech nad Vltavou pod vedením magistry Lhocké ve spolupráci s pracovníky Městského muzea. Nejúspěšnější recitátoři se představili publiku svou soutěžní básní. Mezi posluchači byli rodiče a přátelé vystupujících i další návštěvníci pořadu. Vždy po několika ukázkách recitace zazněla pro změnu a obohacení hudební vložka, kterou obstarali rovněž žáci Kralupské zušky. Čestná uznání a drobné předměty připomínající 8. ročník festivalu Seifertovy Kralupy předávali recitátorům starosta Kralup magistr Pavel Rindt a básník doktor Vladimír Křivánek. Mezi úspěšnými recitátory bylo i několik kralupských žáků a žákyň, například Marie Žežulová z Dvořákova gymnázia, Tereza Benešová, Tereza Odvodijová a Petr Výzdal ze základní školy generála Klapálka. Dostanete poznámku. Jako já, dostala jsem poznámku hned druhý den po Mikuláš. A jako ředitelstvo. Za všechno vlastně mohla vábrat. Ten kluk, co sedí vedle mě, on přinesl do školy zuby, takové nasazovací špičaky. Kdo si je nasadil, hned vypadal strašidelně a ostatní křičeli. Upír, upír, byla to prostě žlanda. Zuby si vyzkoušeli skoro všichni. Magistra Lhocká po skončení přehlídky poděkovala všem recitátorům za jejich předvedené výkony.
a popřála, aby jim láska k poezii vydržela po celý život. V sobotu 20. září se konalo pietní zastavení u básníkova hrobu. Je pochován se všemi svými blízkými na Kralupském hřbitově. Za hudebního doprovodu zde zazněly verše ze Seifertovy básně Píseň o Viktorce a báseň Proměny v podání Kamily Špráchalové a Františka Kreutzmanna. Ke kterým čí? Můj vždycky ke tvým. Chci být s tebou jako květ, jenž úst se přimyká se květvím. Ne, nikoli. To můj vždy ke tvým. K tvým ústům přiblíží se rep. Vždyť já jsem pil tvůj voný dech. Byl jako víno ze Samosu, jež dozrávalo na ňatrech a na rtech zanechalo rosu. Byl jako víno ze Samosu tvůj voný, opojivý dech. To já tu klečím na zemi a jsem tak šťastna ve tvém štěstí, ovinujíc tě pažemi jak břečťan věrnou ratolestí. To já jsem šťasten ve tvém štěstí, když klečím u tě na zemi. Básník Jaroslav Seifert se narodil 23. září 1901 v Praze. Je známo, že navštěvoval Kralupy již od časného mládí. Jezdil ke svému dědečkovi a babičce, pokud zžili, a později k její hrobu. Znal dobře Kralupský hřbitov. Ve sbírce Býtí básníkem se objevují jeho verše v souvislosti s tragickými událostmi 22. března roku 1945. Jaroslav Seifert zemřel ve věku 85 let. 21. ledna 1986 byl na Kralupském hřbitově pohřben. Tentýž večer se uskutečnil v kulturním a společenském středisku večer poezie s podtitulem Bez konce láska je. Karel Hynek Mácha, Máj. Účinkovali Markéta Coufalová, Monika Schillerová, Radek Valenta a Daniel Rose. V neděli 21. září odpoledne proběhlo v sále Městského muzea v Kralupech nad Vltavou vyhlášení výsledků literární soutěže Seifertovy Kralupy 2003. Do Kralup bylo pozváno 11 oceněných soutěžících z celé republiky. Nikdo z nich však netušil, jakou cenu vlastně získal. To zůstávalo do poslední chvíle tajemstvím. Předseda festivalové poroty, básník Jiří Žáček, zval každého výherce na pódium, kde mu předal ocenění. V kategorii mládeže do 18 let zvítězila Magdalena Rysová. Její báseň poté zarecitovala Valerie Zavadská. Jen co ráno víčka zvednu, vím, že je den, co jsem nechtěla. Nálada jde rovnou ke dnu, vlasy padají mi do čela. Chtěla bych se někam schovat, naříkat v něžné náruči. Na rtech vysychají slova, slzy se hrnou do očí. Dneska mi není vůbec hej, hlava třeští čím dál víc, hodinky běží pozadu. Život je někdy zkrátka zlej. Letošního ročníku literární soutěže se zúčastnila přibližně 100 soutěžících. Jak řekl Jiří Žáček, porota neměla lehkou práci. Byl potěšen, že rozdávání cen není záležitostí jen několika lidí, ale každým rokem přibývají nová jména a nové tváře. Čestná uznání získali letos Jiří Homola, Vladislav Hřebíček ze Strakonic, Aleš Kauer ze Zábřehu a Vlastimil Linhart z Prahy. Zvláštní cenu akciové společnosti Kaučuk získal Jan Jícha z Liteně. Zvláštní cenu města Kralupy nad Vltavou si odvezl Alex Schwamberg do Prahy. Cenu za sonet obdržel Jan Civiš. Po předání ceny vítězným soutěžícím přednesla vždy jejich báseň Valerie Zavadská. Povězme si ale, kdo získal v letošním ročníku literární soutěže Seifertovy Kralupy první 3 místa. Třetí cenu obdržela Marta Konířová z Přerova. Druhou cenu si odvezl Václav Studený z Brna,
který se festivalu zúčastnil už po několikáté. První cenu získala Marie Čtyroká z Prahy. Jiří Žáček popřál všem oceněným, aby ve své krásné činnosti neustávali a naopak se zdokonalovali, aby jim poezie přinášela stále mnoho radosti a aby zůstali Seifertovým kralupům věrni. Magdaleno, ty jsi se zúčastnila literární soutěže poprvé letos? Ne, nejsem tady poprvé, zkoušela jsem štěstí už, myslím, po třetí letos. A jak dlouho se tomu psaní věnuješ? Věnuji se psaní od první třídy, kdy jsem začínala psát takové krátké říkanky a později jsem tedy přišla jak na prózu, tak na poezii. A jak se ti líbilo celá soutěž a vůbec Kralupy? Kralupy jsou strašně krásné město a je tady taková nádherná atmosféra, už jenom proto, že všechny příspěvky vlastně básně četla paní Zavadská, což mělo své kouzlo a mně se tady strašně líbilo. Já gratuluji k úspěchu a přeji, aby ti to recitování a vůbec psaní básní a láska k poezii a próze vydržela po celý život. Děkuji. Já taky děkuji.